Dobrý večer, vážení diváci, ještě jednou vítejte ve VIP světě, což je pár minut, nebo 10-12 minut o showbiznise. A já jsem si v dnešní předsváteční večer, čtvrteční, připravil uh, takové téma. Za týden, příští pátek, se budou vyhlašovat zlatí Slavíci, tedy, teď se to jmenuje Český Slavík, dřív to byl Zlatý Slavík. A to první místo v mužské kategorii začíná pomalu a jistě být tradicí. O čem mluvím, jo? My, vy víte, že Zlatý Slavík bez Karla Gota to nemělo smysl. Karel Gott to vyhrál pokaždý 40krát nebo 40 krát nebo kolikrát to bylo. A jenom jednou mu, myslím, vzal ten primát nebo ten triumf Dalibor Janda a pak myslím, že ještě někdo. A to je, nebo Miroš Birka, teď už se nepamatuju, ale to je jako všechno. Vědělo se, že Karel Gotto ovládá toho Slavíka. To bylo dáno jako relativně jednoduchým způsobem, jo. Tehdy se hlasovalo těmi korespondenčními lístky, jo. To byla prostě naprostá většina těch uh, slavíků, se hlasovalo korespondenčními lístky a ten ty korespondenční lístky byly jednoduchý princip. To stalo 30 halířů, běžný uh, pohled 50 halířů a dopis uh, korunu. Na posad korespondenční lístek bylo to nejlevnější, no. Zpátky. Ty korespondenční lístky posílili lidi, kteří toho Karla měli prostě rádi, protože patřili do toho jeho fanklubu aktivního. A ten fanklub aktivní z těch 100 000 lidí si Karel God pečlivě budoval. Svým vztahem k publiku, jo. tím, jak s nima komunikoval, tím, jak je neopomněl pozdravit, jak byl ke každému milý, nikdy on ne neodmítl podpis, jak hovořil k diváku přes televizní obrazovku, tehdy nebyly sociální sítě a tak. A ty lidi ho za to měli hrozně rádi. Jo. Uh, i to, že nikdy neměl vlastně partnerku e, trvalou, aby jako ty svoje faninky tak trochu udržoval v napětí. To už jsou mediální spekulace, že některá z nich, z těch milionů možná, by se mohla stát ženou Karla Gota a tak. Tohle to všechno vybudovalo vy, vy jako pevný fanklub, který byl neporazitelný. Byť by Karl Gott... Nespíval tak dobře. Určitě jsme měli i lepší zpěváky, jo? ale ten fan byl tak vybudovaný za ty desítky let, že se s ním nedalo hnout, byl neporazitelný. A proč o tom mluvím? Mně přijde, že Marek Stracený začíná být druhým Karlem Gotem. Jo? Příští týden bude vyhlášení vítězů. Já jsem takřka přesvědčen, že Marek Stracený vyhraje. A je to dobře. Ten princip je totiž úplně stejný a to je ten komentář. Možná máme lepšího zpěváka někde. Možná na světě jsou lepší zpěváci, ale on se chová ke svým fanouškům jako Karel Gott. Jo? s mimořádným respektem, s pokorou, mluví, děkuje jim, mluví s nimi. Je to prostě strašně podobný Karlu Gotovi. Já neříkám podobný, ale prostě ten styl, ta důvěra, ta pokora k těm divákům tam jako je. Jeho vizáž, jeho životní příběh. Je to kluk z železní rudy na Šumavě, kam se pořád rád vrací. Jo. Měl svoje těžké období plné démonů a vrátil se zpátky. Jo. Jednou říkal, že vyhraje, že bude hrát Fedenu na, na stadionu, vyprodal ho několikrát. A teď říkal v těch posledních hešte, heštezích jo, po, po, vyprodaném Edenu vzhůru k Wembley nebo takhle nějak, anglickému stadionu a lidi si z něj dělali srandu a říkali, no Wembley, co by tam dělal Marek Stracený, teď ho nikdo nezná, ale počkejte, moment, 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 moment. Jestli má tak pevný fanklub, jako to vypadá, že má a postupuje cestou Karla Gota, a jestli češi jsou schopní jet přes půl zeměkoule na mistrovství světa v hokeji, tak ty češi, ten fan klub Marka Straceného, je schopný jet do Anglie, koupit si tam lístek a poslechnout si svůj idol. A je to tak jako dobře, jo. Dej, dej, dejte na mě. Marek Stracený je vycházející hvězda, která tady bude zá, ne, takhle, to je už je zářící hvězda. Ale tak jak on pracuje, tenhle ten z železní rudy, jak si buduje ten pev pevný fanklub, který na něj nedají dopustit, jo? E, tak tady bude jako zářit strašně dlouho. A jestli jste čekali někdy, že Karel Gott nemůže být nahrazen, jo? nebo že nemáme osobnost, která by se mohla rovnat Karlu Gottovi, To určitě ne, ale tenhle ten kluk z té železní rudy má k tomu teda to. A za mě, pokud by vyhrál příští týden v pátek někdo jiný než Marek Stracený, tak já budu šokován. Ale nemyslím si, že budu šokován, protože vyhraje Marek Stracený. Zpráva. Můj kamarád, tykáme si, známe se strašně dlouho, kdysi nás představil Rostě Osička. To bylo ještě za dob mojí boxerské kariéry. Představil nás v Libni Rostě Osička Jirka Krampol, uh, uh, jako jeden z těch jako posledních žijících opravdových komiků. Jo. E, Šimek, Grossman, můžeme pokračovat. Jirka Krampol je, nebo takový ty semaforští baviči. Jo. Jirka Krampol je opravdu jeden z těch posledních žijících komiků. Na tom není dobře. E, v tomto týdnu ho odvezli e, záchrankou z nějaké akce, nebo myslím, že jeho manažer Schmidtberger ho vzal dokonce autem, že ne záchrankou, protože mu bylo špatně a vzal ho do jeho, k, k jeho panu profesorovi do nemocnice na Františku, leží na jednoce intenzivní péče, špatně se mu dýchá. Já, já, mě to samozřejmě hrozně, já mu přeju uzdravení, protože ho mám hrozně rád, ten kluk je, nebo kluk, no, tak pro mě kluk, já jsem řekl kluk, no, protože on je jako duší kluk, já vím, že to je starší pán, ale on je duší kluk, ty jeho důvěřivý oči, který vidíte, tak jsou prostě důvěřiví. On ke každému přistupuje s takovou zvláštní otevřeností. Každý, kdo ho zná, ví, že on si nikdy nehrál na žádnou hvězdu, i když moch. Je to milovník, ženský krásy a všeho, co jako život nabízí. Má jenom jednu nepříjemnou vlastnost. Jo. On nedokáže být sám. On prostě nedokáže být sám. On pořád musí být s lidma. On je takový. jo. Proto byl nemocný, šel na akci, nějaký křest knihy, ale nemusel tam jít samozřejmě, ale chtěl tam jít, nebylo mu dobře, protože on nedokáže v tom bytě být sám. A teď mi dovolte krátkou úvahu, jo. Já ho mám opravdu rád, jo. Já si nedovedu představit, že Jirka Krampol, a někomu vědomě ublíží, možná někdy na něco zapomene, možná, možná mu třeba nedojde, že nějakým chováním nebo slovem se někoho dotkne, ale to je proto ne, že by věděl a přešel to, že se někoho dotkl nebo ho urazil, ale protože mu to v tu chvíli třeba nenapadlo, a nebo mu někdo neřekl nějakou informaci. Aspoň to je moje dlouholetá zkušenost a opravdu ho znám strašně let. Okolo něj byli často lidi, kteří se snažili ho jako zneužít pro svůj prospěch a podobně, ale Jirka je prostě pořád stejný. Naposledy tady byl před rokem a říkal se mu dobře daří, že mi dostal, dostal, bypass nebo, nebo, měl bypass nebo má, má, kardiostimulátor, to si teď nepamatuju a že je mu prostě líp. No. A teď je v nemocnici opět s problémama s dýcháním. Já doufám, že to nebude zápal plic. A ještě jednu úvahu, jo. Oni lidi často říkali, že jeho žena Hanka Krampolová, která měla problémy s alkoholem, to víme, ho sráží na dno že mu bere energii, protože se o ní musí starat. A já si myslím, že to tak nebylo, jo. Že Hanka, to byla jako divoká láska, jo. To byla jako věčná láska, jo. Velká světová láska, takovou, jakou si jako přejete, jo. Já jsem je viděl v roce 89, tehdy to ještě byl nový pár, v roce 89, jak se vodili za ruce, a oni se takhle vodili za ruce 30 let, jo. A on, Jirka, jak neumí být sám, tak Hanka, která potřebovala pořád hlídat, pořád něco zařizovat, neustále kouřila, jeho to rozčilovalo, ale ona ho udrž udržovala jako v napětí. Ona ho udržovala v tom, že pořád musel něco řešit, že on pro ní, a on ji opravdu miloval, jo. Uh, že on tam byl pro ní a vlastně se vsunul do toho chlapa, který se prostě stará o tu svoji ženu. On to asi nechtěl přiznat, ale ono ho to udržovalo v poklusu. A vemte si že když Hanka odešla, že, to, že z Jirka začíná být smutný. Já doufám, že teď se z toho Jirka dostane a bude tady s náma dlouho, ale na tu zprávu, že je v nemocnici, musím reagovat takhle. Já mu samozřejmě nemůžu za zavolat, možná to zítra zkusím, nevím, ale aspoň takhle, jestli se kouká, tak Jirko, hele, ať je to zase dobrý. A teď ještě jedna úvaha, když jsme u toho alkoholu. Dáda Patrasová, když jsem mluvil o Hance Krampolovi, eh, eh, jsem přesvědčený, že ona Mirkovi jako naplňovala život. Ne, že mu ho jako ničila, jo. Asi trochu, jo, ale s ženskýma je to kříž, prostě, to je tak vždycky. Kdyby nepila, tak by ho třeba prudila s něčím jiným, já nevím. A teď Dáda Patrasová. Já, já ji mám rád, jo. A teď dneska jsem nekritický. Možná jsem jako nějak jo, nevím. A já ji mám rád, protože ona si strašně moc odpracovala. Jako to, že je královna dětských srdcí. To není tím, že to napíšete někam na plakát, jo, na, na billboard. Ona si to odpracovala, protože jako desetitisíce vystoupení v různých kulturních domech nebo tisíce vystoupení v různých kulturních domech s dětským programem v televizi, v rozhlase všude. To si musíte odmakat, abyste byli královnou dětských srdcí pro několik generací dětí. Tak, jasně, začala chlastat, to víme. Začala pít, udělala několik průšvihů, ale tohleto nemá zničit tu královnu dětských srdcí, tu práci celoživotní, kterou udělala. Jasně, je to bulvárně zajímavý. Určitě, že nabourala opila autem a že dostala jako dva roky bez řidičáku nebo pokutu a podobně. Jasně, je to zajímavý, ale já vždycky říkám, prosím vás, ale těch předchozích desítky let ta královna lidských srdcí nebyla náhoda. Tak, a když jsme u toho alkoholu. A ona se ještě teď projevila jako bezvadná máma, jo. Protože její dcera Anička jako bojuje o život, to prostě víme. A, a prodělala a, a rakovinu a, ta se jí vrátila a, a Anička jako její dcera boj, bojuje jako o život. A ona se projevila jako, jako, jako skvělé dáda, jo? že teď nechala všechno stranou, nechala stranou chlast, spory s Felixem a ch chce tady jako být pro ní, což si ta holka jako nepochybně zaslouží. A, a, a bylo by škoda neříct jako tuhle hezkou věc i o dádě, že jo? A poslední zpráva. Prosím vás, dneska je 16. listopadu, což je datum, který není příliš významný, vyjma toho, že zítra bude 17. což je státní svátek. Ale pro český svět showbiznisu to významný datum je. Víte, co se stalo? Tak prosím vás. 16. listopadu 1973, což je přesně 50 let, byla premiéra v pražském kině Blaník na Václavském náměstí Popelky. No. Popelka eh, Libuška Šefránková, Pavel Trávníček a spousta dalších herců, ať tam byl mě, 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 Vladimír Menčík a další a další, ale tyhle ty dva tu popelku symbolizují. Princ a eh, ta kráska Libuška Šefránková, jak už je to 50 let. Jo. Libuška Šefránková už mezi náma není, za čtyři týdny jsou Vánoce, takže si zase popelku užijeme a zase zlomí eh, rekord ve sledovanosti. Pavel Trávníček, podle mě... Z toho nadšený není z té popelky. Jo. Libuška Šafránková svoji roli v popelce, a tehdy bylo, myslím, 16 nebo 17 roku, překonala. Jo. Svými rolemi samozřejmě s Josefem Abrahamem a tím legendárním stvárova, stvárněním partnerského páru se svým skutečným manželem, ona, ona tu popelku překonala. Není to jediná role, na kterou si u Libušky Šafránkové vzpomeneme. Výma toho, že byla jako přenádherná, jo, takováhle mladá dívčina, načesaná, nalíčená v těch šatech, byla jako přenádherná. To jako si přiznejme, že jako dovedete si představit hezčí babu, než byla Vybuška Šefranko a v tomhle filmu to asi ne, ale přenádherná samozřejmě byla i v dalších rolích. A Pavel Trávníček, ten ten stín Popelky nikdy, nikdy jako nepřekonal, jo? Ten, v mladém věku si hrál Popelku, bylo mu něco přes 20, nebo 21, nebo 22, nebo kolik mu bylo. A zůstal navždycky princem z Popelky. On, on už na to i jako rezignoval, jo. Viděl jsem, že teď on má nějakou túru po Německu, kdy dává podpisy, podpisy jako představitel toho prince z Popelky, protože pořád ty paní starší v tom Německu jsou na něj zvědaví. On to podle mě vzdál a říkal si, hele, to je jedno, už je mi 1,70 nebo 2,70 a prince už se stejně nezbavím, tak prostě to tak nechám. A on se rozhodl už nevystupovat, v divadle nechce účinkovat, nechce učinkovat ve filmu. Já myslím, že jako Pavla Trávnička ještě nějaký producent přemluví, ale už to s ním nebude mít lehký, už chce být, má malýho syna, jako věkem ško, školou povinného a chce si užívat ty dny se svým synem a ze svojí rodinou. Já se mu upřímně řečeno ani nedivím, ale je to jeden z herců jedný role. Jo. I když já před třema rokama jsem ho viděl v divadle Broadway, v muzikálu, kde nesl z jeviště, tancoval tam, zpíval, hrál s energií sedmdesátníka neuvěřitelného, ale prostě zůstal princem z popelky. A už je to teda 50 let.